přejet písečnou dunu, projet deštným pralesem a zvládnout slalom mezi pneumatikami. To je jen nepatrný výčet překážek, které čekaly na závodníky na okruhu okolo Lužického kopce. Osmý ročník závodu traktorů a zemědělské techniky nabídl přehlídku pestrých strojů a dokázal, že závodníkům nechybí smysl pro recesi. Zábavné odpoledne odstartoval závod dětí, které se ho zúčastnily na rozmanitých odrážedlech, vozidlech či koloběžkách. Byly tady dětské závody, soutěžilo se v šlapacích autíčkách nebo třikolkách ve dvou věkových kategoriích a pak dospělé závody, tam to máme rozlišené podle konstrukce stroje na malé traktůrky a tery a potom velké stroje. Kolik závodníků se letos účastní? Máme tady 16 v dospělých kategoriích a neuvěřitelně velký počet dětí. Myslím si, že letos je počet účastníků podobný jako loni. Vždycky trošičku nějakou překážku inovujeme. Co se každoročně zvedá, je počet piva, které vyčepujeme. Jaké úkoly závodníci musí splnit? Tak začíná to tím, že závodník musí slézt ze stroje a válet pneumatiku kolem takového kuželu, pak přejet písečnou dunu, projet deštným pralesem přes dvě řady pneumatik, pak je tady nějaký slalom mezi pneumatikama a končí to zhazováním betonových íček a jede se na dvě kola. Závodníci jezdí na vlastní nebezpečí, takže by měli tomu stroji věřit a jinak jediné limity věk nad 15 let a pokud možno střízlivý. Nebylo pochyb o tom, že dobrá nálada panovala napříč celým odpolednem. Mnozí účastníci si dali záležet jak na výzdobě svého závodního vozidla, tak na svých kostýmech, což samozřejmě diváci ocenili a své favority náležitě podpořili. Účastníte se pravidelně závodu? Zatím ano, jsi čtvrtý ročník po sobě. A co vás vedlo k těmto kostýmům? Co nás vedlo, že každý rok se snažíme něčím zaujmout, jak se projevit. Mohli byste nám popsat váš stroj, na kterém budete závodit? Tak stroj je tady kolegy, přes rok s ním udržuje pole a teď to využijeme pro zábavu. Vy jste místní? Z Moravské Nové Vsi. A jak jste se o tomto závodu dozvěděl? My se jezdíme každý rok, vlastně po čtvrté jsme tady, plus minus. Mohl byste nám představit stroj, se kterým závodíte? Co o tom říct, je to domácí výroba, motor ze staré oktávky, diferenciál, přední je z Octavie, zadní je z V3S, skládačka. A jak jste se připravoval na dnešní závod? Předcházela tomu nějaká speciální příprava? No, asi v 9 hodin ráno mě došla od bráchy SMS-ka, jedem do Lužic a je to. Závody pravidelně pořádá místní mužský sbor a o tom, že se jim to daří, svědčí také oblíbenost závodu v širokém okolí. Josefov, Dolní Bojanovice, ale i Kyjov. To jsou místa, odkud se do Lužic sjeli závodníci. Nechyběla ovšem ani poctivá domácí základna. Účastníte se tady tohoto závodu pravidelně a jaký k němu máte vztah? Ano, účastním. Myslím si, že letos je to asi čtvrtý nebo pátý dokonce ročník. Každý rok se malinko účastníme, nebo řešíme i nějaké umístění. A vztah je samozřejmě velmi kladný. Vidíte, že atmosféra, tady lidi všechno, děti kolem toho. A když vyjde počasí, tak je to paráda. Účastníte se pokaždé se stejným strojem, nebo je nějak měníte? Ne, stroj máme stejný. Nicméně každý rok samozřejmě nějaké technické malé úpravy, aby jsme dojeli spolehlivě do cíle a myslím si, že zatím není co jiného řešit v tomto případě. První sobota v září ovšem nabídla více než samotné závody. Už třetí ročník doprovází Prkač Cup také netradiční košť chleba, do kterého se zapojují zejména lužické ženy. Jak říkáte, chtěli jsme ozvláštnit už tradiční akci, aby jsme přilákali víc žen, dám a hlavně jsme chtěli, aby byli i trošku se aktivně zapojili do této akce, aby napekli své chlebíky. Zapojili se víceméně ženy z Lužic, teď teda sice přinesl jeden muž přespolní, ale bohužel už jsme ho nemohli zařadit do soutěže, protože přišel pozdě a každý rok máme víc a víc chlebu, letos máme zatím nejvíc, co jsme kdy měli, 14 kousků. A o který je největší zájem? Tak největší zájem bych řekla, že asi o italský chleba, potom o ořechový, kváskový a samozřejmě hodně zajímavý chléb je od tchýně.